Zdarec lidi, já vás tady vítám už u 6. dílu z hry Need for Speed Most Wanted. No, takže už asi tak nějak tušíte, co budeme dneska dělat jako první věc. A ano, správně, jedeme tunit auto. Jo, takže se podíváme, co můžeme a nemůžeme. Ukazuje se nám tady někde vykřičník? Neukazuje, dobře, takže to prolezeme manuálně. Hele, pozor, můžeme motor, to se určitě hodí. Taky nemůžeme, dobře, fajn. Podvozek taky ne. Nitro taky ne. Ani gumy nemůžeme, jo, ok, tak co brzdy? Kam si děláš srandu, ne? A turbo? Také nic, tak nevadí, aspoň něco. Motor nám taky pomůže docela dost, si myslím. Tak jo, tak teda máme to tam nacpaný, ten motor. A teď, abychom udělali trošičku změnu, tak já si jdu jenom vyměnit auto. Asi si vezmu tu Supru, sice vím, že to byl blbej nápad na policajty, ale dejme tomu. Prostě jiný auto nemám. Takže Golfa a Supru. Hele, já mi přemýšlím, že asi prodám toho Lex... Nebo ne, nepotřebuji ho prodávat. Já si vezmu jenom tu Supru. A jdeme na policajty. To by mělo být. Hele, ještě si nejdřív teda odjedeme radary. Takže jdeme na radar. A ta Supra by na to měla být v pohodě. Nevím, kolik tam byla rychlost. Zdá se mi, že jsem tam zahlíd 114 mil v hodině. Tak se pokusím jet rychlejc. Jo, to mi vyjde. I kdybych nechtěl, tak by se mi to mělo povíst. Zupa. Tak se podíváme na další. Co tady máme? Tohle, to tak tam jdem. Joj, ale já jsem si vyplejtval celý dusík, dámy a pánové. To mi moc nepomohlo. No, co když tak to pojedu z druhé strany potom? No, to budu muset jet z druhé strany. Jsem moc pomalej. Nevadí, nevadí. Dítě, to jenom hra, máme dostatek pokusů. Neomezeno. Tak, já se tady otočím teda, aby jsem mohl jet zpátky. Teď už mám nitrážník a mám větší rozjezd. Navíc jedu z kopečka, takže mi to přihrává do karet. Tak. A je to tam. Tak, já se rovnou podívám teda na tohodle Nímanda. Takže, kolik potřebujeme bounty? 300 tisíc, jo? Což znamená, že musíme udělat cca 90 tisíc bounty. Se mi to nějak pěkně škublo. Co tomu jebe? No, volíme naši oblíbenou lokaci, tuto. A. Hele je. Ahoj, kluci. Vítejte. Bum prásk. První jsou dole. Jo, počkej, co máme vlastně za úkoly? Jo, přesně, Blue Supra, to jsem já. Máme projet zátar asi teda dvě, tohle nevím, co je. Ale rozhodně vím, že policajtům ujížím. A to není dobrý. Tady vlám trošku brikule. Oni za chvíli přijedou. Tady zkusíme trošku driftovat. Třeba je to probere. To by je mohlo probrat. Hele, tamhle jsou. Já jim jedu naproti. A stihnul jsem to, je to v pohodě. Trošku klepnem. Jaká má být způsobená škoda? 20 litrů? To by mohlo být. Opravdu to Supra byl asi blbej nápad na ty policajty. Ale ještě furt mě nechytili. Já vím, že to jsou zatím jedničkový. A tak dávám tomu tak, že pokud s tou Suprou pojedu a oni mě nějak zvlášť nezpomalej, nezastaví, tak to půjde v pohodě. Tady budu likvidovat aspoň lampy, stromy a všechno, co můžu. Ale tamhle něco bliká, auto. Tak. Tohle mám hotový. Tak, teď můžu odjet konečně tady z toho okruhu. Tady se s nima vždycky naháním do kolečka, to mě strašně bavilo.
A teď mi řekněte, ne, sem pojedeme, už vím. Já jsem původně přemýšlel, že bych jel na tu benzínku. Ale ta benzínka se nezdá být dobrý nápad. Teda aspoň myslím, že ne. Přemýšlím, že nejdřív asi splním ty milestones a pak kdybychom měli nedostatek bounty, tak bych asi jezdil ještě chvíli s policajtama, ale tady tím stylem ty milestones asi jako moc neudělám, když jim budu každou chvíli ujížet a likvidovat je. Boom. Potřebuji zátarasu ještě jednu aspoň. Tak kluci, udělejte zátarasu, prosím. Já na vás nemůžu čekat, ale... Kde jste? A už jedou, paráda. Vezmu to tady, tudy. To jsou ty moje nejvíc oblíbený esíčka, ale tentokrát je docela projíždím v pohodě. No, protože projíždím asi pomalu, tím to bude. A hele, zátaras, to je přesně to, co potřebuju. Tak, teď už je mi prakticky úplně jedno, jestli mu jedu nebo ne. Protože vlastně ty milestones mám hotový. Tak teď klidně můžu ujet a pak s nima jít znova a už jenom dělat bounty. Hlavně teď mi bude stačit podstatně méně bounty udělat, než předtím. A to je jenom díky tomu, že jsem splnil ty milestones, hele, vědu rovnou do cesty, možná, kde jsou, tamhle jsou, hele. Hop, jedem, pán policajt. A další zátaras, paráda. A je po něm. Tak, tady je trošku zazdíme. Někam jim ujedeme. A hele, další. On se nám tady nějako množej. Sakra, to se mi nepovedlo úplně dle mých představ. Nevadí, nevadí. Tak to tady vezmu doleva, ale na ty esíčka nepojedu. Opravdu ne. To jim tady budu dělat nějaký driftovačky přímo před ksichtem, jenom aby jsem se tam nedostal, já chci, ale ujeb pryč, nechte mě bejt. Jo, tak čus. Takhle nitro použít v pikaně. Takhle vyčúraně musím použít nitro. A najedeme na dálnici, dámy a pánové. Tady mám úplně dokonalý plán, protože za chvíli bude backup. Co způsobí to, že po mně půjde opět víc policajtů. Tak se tady s nima budu chvíli nahánět na dálnici a tím pádem by se mohl získat i nějaké ty bounty. Možná, pokud jim neujedu. Dobře, tak udělám plán B. Ujedu jim. Aha. Jo, možná, že kdybychom si vytunili tu Supra, tak by byla ready na sprinty. Ale já se tady schovám na ten safe place. Uvidím, kolik mi to dalo bounty a kolik ještě potřebujem. Tak. 14 000 základ, no. 4 tisíce zazničený auta, 30 tisíc jako bonus, dobrý. Hele, dalších 30 tisíc, nebo 20. Paráda. Tím pádem bounty bychom měli mít hotový teda. Ukáž? Jo, bounty máme, takže teď už jenom závody. Dobře, já si teda rychle vyměním auto. Bude rychlovka. A místo té Supry si tady vezmu toho Golfa zpátky. A jdeme jezdit závody. Co si tady dáme a co si...
kolik, počkej, kolik těch závodů vlastně vůbec potřebujeme? 5 vodit, jo? Dobře. Kde jsou policajti? Ne, ne. Tady jo? Ne. Tady taky ne. Tady jsou jenom jedny, jo? Potřebujeme 5 závodů. A máme golfa, tak zkusíme znova ten drag race, protože posledně se mi moc nevyved. Tentokrát si musím ale dávat pozor na to, co mačkám za čudl a kdy ho mačkám. Hlavně na to, kdy ho mačkám. A kolikrát ho mačkám. A taky jakým směrem jedu. Oh. Tohle není dobré. Řekněte mi, kterým směrem tady mám jet, abych se nerozštípal. Počkej, já jsem třetí. Ne, ne. Tomu nevěřím. A jo, já jsem třetí. A jo, to je tím, že jsem řadil jak út, já vím. Ježíš, já jsem takový koště, já jsem to omylem ukončil ten závod, já jsem chtěl dát restart, nevadí, tak nám to aspoň vyměnilo protivníky. Tentokrát máme jiný. OK, totálka. Ne, co jsem to právě udělal? Tady úplně všechno kazím v tomhle závodě. V tomhle závodu úplně všechno kazím, dámy a pánové. Jsem se ho nedotk. Dobře. Počkej, když se mi tam neukazovalo, abych zařadil, tak co to je? Nenávidím tenhle drag race. Po pátý jedu ten samý závod. Uvidím, jestli teď už to dám. Já doufám, že jo. Tohle je zrádný tady. Tady je to hodně zrádný. Protože jak mi tam najíždějí ty auta úplně ze všech stran, tak absolutně nevím, kterým pruhem tady mám jet a nemám. A už se přede mnou. Dobrý, dobrý. Naštěstí naboural, jsem první. Ne, ne. Musel jsem to jít 5krát, kámo, tyjo. A to jenom kvůli litru. Kvůli $1000, tyjo. Kvůli jednomu litru dolarů jsem se tady jako 5krát snažil dojet ten drag race, paráda, no. Dobře, takže zkusíme fotopasti. Zkusíme rychlostní radary. Jestli to bude lepší než ten drag race, jestli to nebudu muset jet 6krát, 5krát. Schválně, jestli to bude lepší jak ten drag race, dámy a pánové. Nebo tak jako myslím si, že by to mohlo být určitě lepší jak ten drag race. Protože v tom drag raceu se mi opravdu nedařilo. To bylo opravdu špatný. Tam jako nevím, co bych mohl udělat víc, abych to odjel líp. Pak jsem se snažil dát do toho všechno a stejně asi 5krát nebo 6krát nebo kolikrát jsem ten závod jel. To je nesmysl. Ježišmarja. Je jakoby ale dobrý. Ono se mi zdá, že jsou nějaký pomalý dneska. Je možný? Je to možný, že jsou pomalejší než obvykle? Nebo se mi to jako jenom zdá tohle msto? Ne, to bude určitě tím, že máme víc vytuněný auto. 100%. Hop. Tohle bylo těsný. Naštěstí mi to vyšlo. Ale tady to vezmu zkratkou. Týpek měl dobře, oba dva, oba tři měli stejný plán. Jo, počkej, já jsem druhej. Neskoušej toto. Toto neskoušej, já nechci být i druhej. Já chci být první. A musím být první. A budu první a jsem první.
No, takže aby to byla ještě trošku malinko změna, tak dáme okruhy, protože všechno to jsou víceméně sprinty, co jsem koukal, nebo na způsob sprintu, že prostě jede se z bodu A do bodu B a tam to končí. Takže si dáme tady okruhy, aby jsme to trošku obměnili. Jenomže dneska to jsou samý sprinty. No co se dá dělat, prostě musíme to odjet. Já zase odjedu jenom tady těch jako pár závodů s váma. Uvidíme, kolik to stihneme, když tak odjedu ještě nějaký další. Ne, já si myslím, že dneska bychom mohli dát úplně všechny závody, plus ještě možná nějaký z příštího, uvidíme. No, tak dneska to vidím asi tak, že bychom mohli odjet úplně všechny závody. Jako docela nám to jde. Auto fičí nádherně. To vypadá, že ten tuning motoru nám opravdu pomohl. Takže ta jediná položka, co jsme dneska vytunili, byla fakt asi jako pro nás ta klíčová. Ale zatím se nám daří tedy jenom v závodech, což o ničem nesvědčí, protože až pojedeme na toho Lua, nebo jak on se jmenuje, tak tam se nám dařit nemusí, jo. Víš co, to je prostě takový, jak kdy, jednou jsi nahoře, jednou dole, prostě jak kolotoč. Sakra, ale já mám fakt náskok. A teď mě řekněte, jestli je to ti opravdu tím motorem, anebo jestli jsem přestal tolik bourat. No i když, to s tím bouráním si nemyslím. To spíš se přikláním na stranu toho, že to bude tím motorem lepším. Protože se mi zdá, že bourám furt stejně. Prakticky všechno, co mi přijde, to zase tak smetu. A já navíc smetu i to, co mi do cesty nepřijde. Nebo nemělo by mi přijít za normálních okolností. Hele, dobře, jedu druhý kolo. Teď už to nepokazit, ale... Když se podíváte na ten náskok, co mám, tak jako je jasný, že prostě to musím vyhrát. Možná. Kámo, kdy tam před chvíli bylo 2000, stop, kámo. Ta hra mě zase trolí, nebo co zkouší? Počkej, tady to vezmu, no. Jo, hraje nám dobrá hudba. Tadle hudba znamená, že vyhraju. Tím jsem si naprosto jistý. Nedělám si srandu, ta hudba neznamená vůbec nic, ale... Cože, jak se tam rozštípali. Tak to jsou extrémně unlucky teda. Tak čus kluci, no. No, máme tady sprint, jakože sprint. Tak to jedeme od sprintit do cíle. Já se pokusím fakt jako tolik nebourat, jo. Jako zkusím pro to udělat úplně všechno, co můžu. Ale neslibuju, že se mi to úplně povede. Protože věřím tomu, že to bourání by mi taky jako docela přidalo. Tak jako teď se budu fakt snažit, abych to ani neškrábnul. Jenomže to s mým skillem nepůjde stejně. Ale oni se jako fakt celkově zpomalujou sami. Takže pak otázkou zní, jestli se vyplatí přibržďovat si, anebo valit to furt plnej kotel. Ne, prostě stejně musím tu ceduli trefit. Ono by to bez toho nešlo. Tak ono je to asi úplně jedno, jestli bourám nebo ne. Očividně mě předjedou tak či tak, možná lepší, když bourám, protože oni bourají o to víc. Tak, tady se pokusím to vzít nějakou zkratkou. Jo, pozor. To už jsme u cíle, jako mi chceš říct, jo. To byl nějaký jako krátkej sprint, ne? OK. Tak to jdem teda rychle na tenhle ten závod. Doufám, že tohle to bude taky tak rychlý, jak tamten.
Jako fakt tam to mi doslova, ten závod jsem ani nestihl postřehnout, že začal a najednou jsme byli v cíli. Tak doufám, že tenhle ten závod bude o trošku lepší, nebo lepší jako delší, chápete? Jako já se ho teda pokusím zajet nějakým stylem co nejlíp, jako vím, že jsem se posledně snažil nebourat a možná to způsobilo, že jsem ten závod odjel tak rychle, nebo já nevím. A to bourání ale mi přece jenom asi možná trochu přidalo. Jenomže to bude chtít trošku cviku, než se naučím řídit bez bourání. A věřím tomu, že se to naučím až ke konci hry a to už bude pozdě, protože zase budu někde začínat novou sérii něčeho. Což je úplně super. Že prostě nikdy se to nenaučím řídit, kámo, to auto. Ale já to vezmu protisměrem. Jenom proto, že mi přijde, že v tom protisměru nejsou tak ostrý zatáčky, proto to beru protisměrem. A tady už zase přejedu do normálního směru. Úplně z toho samého důvodu. Hele, další point. To už jsme na 60%, jo. To docela utíká. No teďka, když dojedeme tenhle ten závod, tak by se nám měl odemknout ten Biglu, jestli říkám správně jeho jméno. Já totiž nevím, jak oni šli po sobě, ani jejich jména kloudně. Ale já si stejně ještě odjedu i ty zbylý tři závody, co tam budou zůstávat, a to jenom z toho důvodu, aby se měl víc peněz. Já vím, že ty závody vůbec jezdit nemusím, jo. Že jako je to úplně zbytečný. Ale opravdu víc peněz je taky dobrá volba. Než půjdeme na dalšího, jestli mi rozumíte. A hele, to už jsme zase u cíle. Tak teď to tam prokouřím. Jo, přesně. Už teď můžeme jít na Biglua, ale já si odjedu teda ještě tady ty zbylý tři závody. A to jenom přesně proto, abych měl víc peněz, jo. To jako tady se nejedná o nic jinýho, jo. Jako kdyby jsem chtěl třeba natahovat tím videa nebo něco, jak neřeknu půl slova, ale opravdu mě jenom... Já jenom chci prostě víc peněz. Mě upřímně jedno, jestli to video bude mít 20, 30, 40, 50 minut hodinu. To je mi tak nějak úplně šumafuk, jo, ale každopádně chci víc peněz. To je základ. Jakmile budu mít víc peněz, v ten moment jsem schopný si koupit nový auto, nebo si zařídit lepší tuning do Golfa, nebo prostě chápeš. A hlavně, když by jsem si kupoval nový auto, tak si ho můžu rovnou i vytunit, protože na to budu mít prachy. To je právě jediná dobrá výhoda. Tak, na další zastávku máme minutu. Jo, a tenhle závod taky utíká hodně rychle. To je taky nějaký krátký. Hele, už jsem u dalšího bodu. To je 58%, no, dobrý. Tady se jede víceméně furt po dálnici, nebo se odbočuje? Tady zatím furt po dálnici. Tam se asi odbočí, to tak vypadá. Jo. Já jsem se totiž ani kloudně nepodíval na tu mapu, jak se to jede. Kudy kam a odkud. Ježíš, tady jsou zase takovýhle ty hnusný zatáčky, co já nemám rád. Ale pozor, tady jsou vlastně i zkratky. Tak já budu brát ty zkratky, to by se mi mohlo vyplatit. Pokud teda ty zkratky nebudu brát do 20 km rychlostí. A jo, dobrý, to stíhám. To už jsem u cíle, to je paráda. Takže další 4 litry doma.
To je super. No a tohle je poslední závod bez policajtů, nebo bez šance na policajty, nebo já nevím, jak bych to řekl. A pak už tam máme jenom ten jeden, takže si opět vezmu Supru a zkusím odjet tam ten závod. Třeba si naděláme ještě nějaký bounty, takže do budoucna bychom jich mohli mít víc. Protože víš co, tím, že bychom si nadělali bounty, tak by nám to vlastně mohlo dát na dalšího závodníka rovnou a mohli bychom pak jakoby odjezdit jenom závody. Po případě udělat jenom milestones, chápeš, že bychom se nemuseli tady tahat s policajtama půl hodiny. No, uvidím, jak to půjde. Já když si to budu plánovat, že tam ty policajti budou, tak v tom závodě nebudou. Když si budu plánovat, že tam nebudou, tak tam budou a budu se s nima nahánět 2 hodiny. Ojojoj, tohle jsem nechtěl. Takhle hnusně mě to vyhodilo z té zatáčky, to jsem jako fakt nečekal, že se stane. Jo, proč ho mám zase takhle nalepenýho za zadkem, kámo? Jako vždycky, když se blížím k cíli, tak si všímám toho, že se pravidelně musí někdy něco pokazit, anebo se mi začnou lepit na zadek. No, hele, prosím, jo? Bum, jeden, druhý přede mnou. To je super, dojel jsem třetí, jo. A už se zase dostávám sakra k těm mým nejvíc oblíbeným typům zatáček. To jsou takovýhle ty jasíčka. Pojď to nenávidím. Už je to asi koplo ta zatáčka. Já bych to tam možná měl projíždět pod plynem. A ne tam na tou vyloženě šlapat. Ne. Tak a teď otázka pravdy. Stihnu to nebo ne? Prosím, prosím, prosím. Tohle bude ještě napínavé. Došel mi dusík. Aha, a toho už mám zase nalepenýho za zadkem. Kámo, jen tak, tak, ale mám ty 4 litry. No a tohle jsou poslední 4 litry, které já můžu získat. By se dalo říct, pokud... Pokud teda nebudu jezdit závody dokola, jo, jakože to je věc, co můžu, ale já zatím chci jet jenom jednou každý závod. A moc se mi to do kolečka jezdit nechce. A tady by měli být ty policajti. Tak uvidíme, jestli tady potkáme, jestli na ně narazíme. Nebo ne. Zatím se mi stalo jenom jednou, že tady byli. Tak jsem zvědavý, jestli budeme mít to štěstí a budou tu znovu. A další radar. Jsem si moc nepomohl, ale to nevadí. Bo oni taky ne. A jenom 102, ale dobrý, furt mám náskok, furt je to v pohodě. Pozor, ten se tady vyboural. Díky, pane. Díky za usnadnění kola. Co, to už jsme zase u konce. A o co, že ty policajti zase budou až někde úplně tamhle za cílem. Jak nečekaný. To jsme nepotkali, nevadí, tím pádem můžeme jít na Biglua. Ale ještě předtím, než na něj půjdem, tak si musím vyměnit auto. Protože s tou Suprou úplně se mi na něj jezdit nechce. Tak, pojď. Co nás čeká? Je, hele, okruhy. Konečně taky okruhy. Zatím jsme tam měli jenom jeden. A teď můžeme mít 2. A teď jsem si jako fakt chvíli myslel, že pojedeme jako 1v3, jo? Doslova. A naštěstí je to 1v1.
Hej, tak ale co děláš? A mám pocit, že i to 1v1 mi bude dělat problém. Tady jsou naštěstí ty moje nejvíc neoblíbené zatáčky na začátku, takže když to na začátku pokazím, tak pak mám co opravovat. To je úplně ideální. Ne, tak furt lepší, když jsou na začátku, než když jsou na konci, víš co, protože já si takhle můžu nějakým stylem s tím ještě poradit. Zatímco na konci by mě to zpomalilo a on by mě tam předjel. To jako se to stává v 90% případů vždycky, když tuhle zatáčku projíždím, nebo ty zatáčky. No, hele, i přesto, že jsem se na začátku rozsekal a úplně se mi nepovedlo projet to esíčko, tak už jsem před ním. Proto právě říkám, že je dobrý, že to esíčko tam je na začátku. Že když prostě poseru zkrátka ten začátek, tak pak mám co opravovat a můžu to opravit naštěstí. Možná. Dobrý, tak jedou se dvě kola, zatím má jenom 1100 náskok, to není za stolik. Jo, pozor. Takhle je tady vymyšlený ten cíl start a začátek. To je docela divný, že je to tady takhle jako posunutý. To jsou zase ty moje oblíbené. Bum, přesně. Tady to vždycky pokazím prostě, ať už musím narazit do auta, nebo do zdi, nebo do něčeho, tady prostě to nedokážu projet nikdy čistě. O, hele, jako krásně tady vždycky dojedu. Je úplná paráda. Jenomže teď si drží docela náskok jako frajer. A docela tomu jako šlape. Jako fakt tomu šlape. Ne, už zase. To snad není pravda. Hej, no tak to je snad blbej sen tohle. Ne, není, není, je to dobrý, je to dobrý, je to doma. Je to tam. Sice nechápu jak, ale je to tam. Dobře, a máme tady druhý okruh teda. A teď už to jenom nepokazit. Jako bylo by lepší, kdyby se mi dařilo o trošku líp než ten první okruh. Protože tam to bylo fakt hodně fousový. Hodně fousový, docela dost napínavý. Chvíli jsem jako fakt nevěděl, jestli to mám vyhraný nebo ne. Že to jako jsem ani sám sobě nevěřil. Tady opatrně. To jsem přesně nechtěl. Byla chyba. Naštěstí se jedou tři kola. Takže mám dost času to napravit. Budu se snažit teda dostat se před něj, no, teď už vím, že to bude docela záhul. Zase jsem tady málem trefil zeď. Kamera jsem hrozný lojza. Já takový nebudu bourat, prd, prd, prd. A trefím všechno, co mi přijde do cesty, ale úplně všechno. Ale on nejede tak rychle tentokrát. To minulý kolo na to teda jako šlapal víc mi přišlo. I když on mi asi nechává náskok, protože vidí, jaká jsem jitrenice. Takovýmu závodníkovi jako já bych se asi taky tak nějakým způsobem vysmíval, že bych se schválně zpomaloval. A pozor, tohle určitě neudělal na schvál. A tím mi docela pomohl. Což je paráda. Díky tomu mám vyhraný první kolo. Ale to je jenom první kolo, já potřebuji vyhrát třetí kolo. To už tomu zase tak jako šlape, nebo mi to přijde? Ale to bude 100% tím, že já jdu pomalu. Ne, ale lepí se mi docela na zadek, pozor. Jako ale to Mitsubishi mu fakt docela jede. A já jsem kámo takový kuště, že tady musím vždycky všechno trefit, jo. Dobře.
furt má takovej jakože náskok, jo, ale myslím si, že tohle se nechá dohnat. Jede se druhý kolo ze tří, mám dvě kola. A koukám, že jemu se taky nedaří zrovna tak jako mě. Že to bude tak jako docela vyrovnaný závod. Tyjo, ale tyhle okruhy jsou docela dlouhý. Mám pocit, že ty okruhy nám vynahrazují všechny ty závody, co jsme dneska jezdili. Protože všechny závody byly takový jako krátký a celkem rychlý. A tenhle ten závod je fakt jakože dlouhej. Což je dobře, protože se mi to líbí. Já mám radši delší závody než ty krátký. Protože na tom krátkým prostě uděláš chybu a končíš hned. Zatímco na tom dlouhým prostě máš čas ještě furt všechno opravit. Napravit svoje chyby, poučit se z toho a jet dál a vyhrát to. Ale pozor, už se mi to krátí. Bo poslední kolo. Kámo, proč to zatočilo doprava samo? Já jsem chtěl doleva a ono mi to samo zatočilo doprava. Tak a teď mi držte palce, dámy a pánové, protože přichází tato jakože zajímavá část. Nebo zajímavější část. Sakra, už je přede mnou. Prosím, naper to někam. V první řadě. V druhý řadě pust mě před sebe. A v třetí řadě ideálně zastav a nech mě vyhrát. Děkuji. Kolik mám vůbec toho dusíku? Jakože málo nebo dost? Já si myslím, že ho mám tak akorát na to, abych zrovna něco trošku použil. Zbytek si nechám sem a tady použiju zbytek. Tím bych si mohl trošku pomoct. Aspoň tak si to jako říkám v hlavě. Tak pozor. Ne, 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 stůj. Hezky. Napasoval jsem o tom do nějaký krabice a vůbec se mi nelíbí to, jak se mě drží, ale... Kámo, kudy jedeš? Já nevím, jestli jede zleva nebo zprava, tak se tady mu snažím takhle kličkovat před ksichtem. A vybržovat ho, aby neměl jako moc šanci mě předjet. To by bylo hodně nemilý, kdyby mě teď jako fakt takhle těsně blbě před cílem předjel a já bych prohrál. To by bylo fakt hodně na prd. A vyšlo to naštěstí. Takže máme 10k a jdeme losovat karty. Tak který dvě to budou? No. Zkusím první a druhou. První to není, tak druhá aspoň prachy. Auto, hezky pěkně. Tak to paráda, máme další auto. No výborně, takže my máme Bigula za sebou, příště nás čeká Baron. No a to by bylo z tohohle videa všechno, dámy a pánové, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, po případě odběr, kdo nemáte, no a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.